Hala číslo 13 v pražské Holešovické tržnici. To je místo, kde se konal letošní ročník salonu dřevostaveb. Salon dřevostaveb přináší nový pohled na stavby ze dřeva. Nejedná se pouze o klasické rodinné domy. Architekti a firmy zde prezentují inovativní myšlenky, kde všude můžeme dřevo použít. Se snažíme propagovat i dřevostavby dneska nejenom třeba u rodinných domů, ale i u větších staveb, jako jsou školy, školky, administrativní budovy, bytové domy a tak dále. Takže máme snahu i dřevo posunout do těch větších projektů. Dřevěné konstrukce pomalu nahrazují ty zděné a ocelové. Důvodem je biologická odbouratelnost, menší náročnost na údržbu, rychlost výstavby a dokonce i požární odolnost. U nás jsou takto stavěny například sportovní haly Aquapark Moravia a stezka Skywalk na Dolní Moravě. My jsme ryze česká firma a čerpáme z materiálu místních dodavatelů a i musíme brát od zahraničních. Naší doménou a zvláštností jsou věže. Většinou říkáme, že během roku až roku a půl, včetně projektu, výroby a výstavby, trvá délka věže. Na salonu dřevostaveb nechyběly ani zahraniční hvězdy jako sám rakouský architekt Andy Bros. Jeho studio Andy Bros za poslední roky pozbíralo hned několik ocenění. V roce 2020 vyhrálo studio například hlavní cenu pro architekty jižní části Evropy Big C. Realizujeme především malé projekty, které jsou vyrobeny ze dřeva a zeminy. Moje prezentace měla ukázat tento druh konstrukce. Mým hlavním cílem je nahradit technické materiály, které obsahují CO2 a nejsou příliš dobré pro klima a nejsou příliš dobré pro uživatele, protože obsahují chemikálie a jiné emise. Zúčastněné firmy a architekti staví od velikých budov až po malé rodinné projekty. Akce se tak snaží přilákat i širokou veřejnost se zájmem o dřevostavby. Přednášky a výstavu večer zakončil Raut s živou hudbou. Tak to byl Salon dřevostaveb 2022. Akce, která přináší nové pohledy a možnosti využití dřeva ve stavebnictví a setkání s odborníky. Pro Aplaus TV Michale DeMartino.